dalšího vzácného hosta na tuto noční denní seanci, přátelé v noci dne. Ve studiu můžou naši posluchači, kteří jsou přítomni, vidět, že z archivu vytahují opravdu archivní kousek jednoho textu, který s námi už projel několik štací. Přátelé, v noci dne. Ocitne se ocitne. Každý ten z nás, kdo procitne, do té noci se prolomí. Každý jeden z vás bude bez moci, v noci dne, kdo promokne. Každý jeden vlas k němu utone, ve dní noci, kdo neusne. Každý jeden časem ulehne.
Tak to byl Erzor Bramec ze 105 Longerů Bluegrass přímo on air na našem Dada Radio Freedom.